Ahoj, jsem obchodník v terénu Dominik. Já jsem obchodník po telefonu Dan. Jsme dvojčata a máme spoustu společného. Třeba to, že pracujeme ve stejné firmě. A i přesto se v něčem lišíme. Mě baví práce v terénu a kontakt s lidmi. Já naopak rád pracuji v klidu z kanceláře na dálku. Tak jdem na to. Jsme dvojčata, ale každému z nás vyhovuje něco jiného. U nás Channel Partners je místo pro každého. Dej nám vědět, co vyhovuje právě tobě.